A balon lítá, balon lítá. Pojď, pojď na. Ano, máš, teď máš, ano. Jo! Pojď, pojď si, pojď si, pojď si. Ze zákonu zase. Domi, tak. Vojti, abys Vojtovi trošičku. Vojtovi trošičku, jo? Domi. Tak. Joni, Joni, k sobě s Ondrou. Ondro! Tak, ano. Krišti, buď nachystaný na dlouhé, jo? Krišti. Pojď. Dobře, Domi. A dáme. Výborně. Pojdem, pojdem. Jeden, kluci, jeden. Jeden. Mati. Dobře, Joni, dobře jsi tam byl. Pomalu. Pojď, Maro, pojď, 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 pojď. Můžeš vyjet aj. Musí vystupit. Je to to normální, to přece není, nemyslíte vážně. Uvolníme se tam. První balon, dobře, pomalu, pomalu, nemůže. Pojď, Vojti, Vojti. Jonáš, Jonáš. Dobře. Ondra, Dula, výborně oni. Kluci, vracet, vracet, vracet. A chodí balon, ano, Domi. Chodí balon, ano. Ano, znovu. Tak, ano. Joni, vyskoč tam, vyskočte tam jeden, ano. První balon, Domi, Domi, dobře. Hnedka, pojďme, Vojta, pojď, Vojto, sám, sám, Vojto, čas. Vyhodně, vyhodně. Ještě, ještě, půr. Jedku, jedku, jedku. Půr, půr. První dotek, vidíte, to opět chýba. První dotek je malý. Pojďme, kluci, ale pojď balonu. To tam nejde, dobře, Domi. Nedivoč, nedivoč, dej si balon. Dej si balon, ano. Jeden, Vojti, první. Ano, odskoč. Ano. Joni, nachystej se na vyskočení. Tak, vyjdu Domi, on ti to natáhne. Můžeš jít, ano. Výborně. Dobře, ale. Přidáme. Tady. Dobře, Mati, na zem. Na prostřede, pojď. Dívej se, balu dostaneš. Ano, Krišti, první dotek, první. Výborně. Tak, ano, Míšo. Tak, a dopředu. Tady, Jášku, musíte, Fildo, vyskoč, vyskakuj mu tam. A věď. Neplaš se, on vícu. Znovu, ale ty prostředí musíš jít, ano, Fili. Ano, klidni si to dvakrát tady ještě, ano. Výborně. Vidíte, ty prostřední hra už padne, to tam vůbec ani nevyskočí. Je tam čtyři možnosti. Jo? Pořád, kdyby se schovával někdo. Fildo, tady! Musíte si říct víc o ten balón v tom. Fili, nebuď asi jenom tam někde. Tady za váma, za váma! Kluci, a v pohybu nestojíme! V pohybu, furt! Dlouhej, hoši, dlouhej! Odchod! Dva dotek, max! Kluci, jeden, jeden! Od sebe! Kdyby šel k tomu balónu. To nebylo. Balón, teda. Počkej. Řekneme si, kluci, o ten balón. Balón, tak přidám.
Počkejte se. Ty tohle nemůže přece projít. Kurva, ne, pojď, projít! Ještě dorážíte! Od sebe, od sebe! Takže tohle obránce prohrál. Viděl jsi to, Lukáši? Tohle nemůže prohrát obránce, domy. Je tvoj, je tvoj. Martin, chodí do kaši. Dáš si to, Kubo! Tak, Míšu, stačí. Řekne si obalon! Pojďme, pojďme, pojďme! Pojďme. Martine, mohl bys se někam pohnout, ale mohl bys někam, já jsem tě neviděl, že bys si tady zběhl někde. Ty stojíš, celý zápas stojíš tady, někde. Michale, tam nemůžete prohrávat si svoje kubu, takhle. Tak, Domi, ano, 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 ano. Pěkně si to od kroku. Tak, jedem, jedem. Paťo, Paťo, to je ono. A zase do klidu, Valu, do klidu. Dur, Paťo, pojď, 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 pojď. Dobře, Luky. Neboj se toho balonu, po, furt. Neboj se toho balonu, po, furt. Neboj se. Jdej tam stát. Joni. Oslavička. Teď ne. Teď ne. Pomalu, pomalu, Domi, Domi, pomalu, tam si je vezme útra. Tak. Pojď, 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 dobře, dobře, Domčo, dobře. A zase Domi, pojď, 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 tak. Pojď, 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 jeden, jeden. To je tvůj hráč, po něm jdeš! To je ono! Ondro! Kluci, roztáhneme to v pojivu, pojďme, nestojíme! Jste daleko! Ondro, jste daleko! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Rozeberem, rozeberem! Luky! Joni, s Ondrom! Joni, brankář má balón, abyste takhle, Ondro. Kluci, neva, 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 jde. Uhrajte víc vedle sebe, tu. Ne, ono, hrame. A to balón chodí, balón chodí, Domi, dostaneš. Ty jsi středě, že jo? Luky, ale to se dává po sebe, to je už po pátý, dají v těch pozů. Luky, ne! Se dává pod sebe ten balón. Dostane to, dostane to, pojmu, pojmu. Uvolníme se, nestojíme za hráčama, pojmu. První balóny. A. Luky, natáhni to ještě. Ondřej, pojďte si pro balón. Paťo, pojď si hráče, to máš u sebe. Vídej si ho. Udrž balón, udrž balón. Ano, ano, Filip, ano, to je ono, ano, nepůjdu. Nemůžeš to, nemůžeš prohrát. Ale tak to vyšlo. Co? To je ono. Dopředu! Tady! Řekni mu, ať ti to strčí!
Dobře tady, tento hraje dobře tady. Fure rameno. Filipe, nehraješ tam. Jeden. Tyto, zase na tebe musím křičet, aby šel zpátky do toho prostředka. Ty jsi zvyklý tady, Martin je tam a ty jsi tady. Tady to tvoj vyskakuje tam. Tady za hodinu, to bys nechtěl pro sebe. Při tom bránění. Nezbavuj si to balonu, tak kdy máš čas. Víme. Dobře, Vojtí. Adame. Dobře, nevadí, Jony, nevadí. Tak Jony, ještě Jony, tak. Na zem. Pojď ale vracet, na co tam čekáte, stojíte. Hrajem. Tak, pojď ti natáhni to. Dobře, Vojť, na zem. Vrát se, pojď s ním. Nenech ho vystřelit. To musíš tady, to nemůžeme pořád o tom mluvit, musíme jít dál. Rozumíš tomu, co chceme po tobě, vidíš to u kluku, jo? A tím tam sice stojí jak ten a... Výborně, Dominiku, výborně. Ano, Domi. Kluci, pojďte se vrátit, dívejte. Dobře, Dominik. Domi, to jsou ty první balony, jo? Co potřebujeme získat? Luky, pojďme za Bremi. Luky, pojď, necouvej. Trochu od sebe. Výborně, Vojto. Tak a dáme, Domča. Vojto. Tak, Domi, ano. Ano, Domi, výborně. Tak, a ještě Domča, výborně, Vojto. No. Tak, ano. A Ondřeja, vyskoč aj. Ano, může být. Volno, teď můžeš. Výborně, u nás.